Tak jo, děkuji. No, tak jedu na Kavčo s Ježanským údolím a krátce po dešti a vidím bouračku. Naštěstí se nikomu nic nestalo, slabunká motorka nějaká, ale klouzlo mu to a zajel pod auto, no tak. Je důležitý být ostražitej a když se mění podmínky, tak nenalítávat do těch zatáček na hraně, ale hezky v klidu. Tak se držte, ať se vám nic nestane, hezký den, čau a opatrně. Někdo mě teďka vysíral nějakou hlášku, která je teď hrozně populární. Kolečkama dolů. Čest.